Jura byla hororovou show efektivity. Máme koprolity, skamenělý trus, dokazující, že tato zvířata jedla kosti, srst a kameny, jen aby přežila. Ale drama není jen v kousání, je v dýchání. S takto vysokou hladinou kyslíku byly lesní požáry explozivní a neustálé. Takže tady je plán. Sledujeme Allosaura a Diplodoka během dne, který by moderního člověka rozdrtil během 10 minut. A konec? Neuvěříte, co se stane, když zapadne slunce. Východ slunce ve formaci Morrison. Je to před 150 miliony let. Lokalita je to, čemu dnes říkáme Colorado, ale tehdy to byla část masivního superkontinentu Pangea, který se právě začínal rozpadat. Ale je tu háček. Planeta se otáčí rychleji než dnes. Celý den nemá 24 hodin, má pouze 23 hodin. To znamená, že každý biologický cyklus, každý lov a každý úder srdce je zhuštěný. Hodiny tikají rychleji. Atmosféra je hustá. Díváme se na hladinu kyslíku pohybující se kolem 26%. Porovnejte to s 21%, která dýcháme dnes. Těch 5% navíc nemusí znít jako mnoho, ale v podstatě to nabíjí biologii všeho na planetě. Umožňuje to zvířatům dorůst do velikostí, které jsou v moderním světě fyzicky nemožné. Hladiny oxidu uhličitého jsou extrémně vysoké, 5x až 10x vyšší než v roce 2024. To vytváří globální skleníkový efekt, který udržuje průměrnou teplotu mezi 85 a 100 stupni Fahrenheita po celý rok. Neexistují žádné ledové čepičky, hladiny oceánů jsou o 200 metrů vyšší, než jsou nyní. Je 5 hodin 30 minut ráno. Slunce ještě neprotnulo horizont, ale vlhkost je již na 90%. Hustá mlha se drží kapradinových prérií formace Morrison. Hluboko uvnitř háje jehličnanů se začíná hýbat masivní tvar. Toto je Allosaurus fragilis. On je pánem tohoto ekosystému, váží 2,3 tuny a měří 30 stop od nosu k ocasu. Ale není to žádný pomalý ještěr. Kostní histologie, studium mikroskopických kostních struktur, nám ukazuje, že toto zvíře rostlo rychle, přibíralo stovky liber ročně, podobně jako moderní savci. Je teplokrevný a právě teď má hlad. Allosaurus se probouzí díky svému nosu. Jeho čichové bulby jsou obrovské a zabírají významnou část jeho mozkovny. Dokáže zachytit mršinu nebo stádo býložravců na vzdálenost 5 mil. Rozvine svůj ocas, který používá k rovnováze a vytlačí se nahoru. Není to však tak jednoduché. Pohyb 2 tun váhy vyžaduje masivní nárůst krevního tlaku. Jeho srdce, pravděpodobně o velikosti mikrovlnné trouby, zběsile pumpuje krev, aby dostalo kyslík do svalů. Je diurnální. To znamená, že funguje během dne. Fosilní nálezy naznačují, že jeho oči jsou přizpůsobeny pro vnímání hloubky v jasném světle, na rozdíl od menšího troodona, který vládne noci. Allosaurus si protahuje paže. To nejsou ty drobné, nepoužitelné paže T-rexe. Jsou to masivní tříprsté háky zakončené 6palcovými drápy. Jsou to funkční zbraně. Ale není jediný, kdo se probouzí. 3 míle na východ vibruje země. Stádo 20 Diplodocus longus vstává. Toto jsou skuteční titáni. Dospělý Diplodocus je 85 stop dlouhý a váží asi 15 tun. To je váha 3 afrických slonů naskládaných na sebe. Ale poslouchejte tohle. Jejich hlavy jsou drobné, o velikosti koňské hlavy, připevněné k 20stopému krku. Noc strávili stáním v obraném kruhu. Stopy nalezené na západě Spojených států ukazují, že sauropodi, tito dlouhokrcí obři, se pohybovali v rodinných jednotkách. Ti mladí, nepochybně nejzranitelnější tvorové vjuře, zůstávají uprostřed. Mládě Diplodoka se líhne z vejce velikosti cukrového melounu a musí dorůst do 15 tun během pouhých pár desetiletí. To vyžaduje jídlo, hodně jídla. Slunce protíná horizont v 6 hodin ráno, okamžitě zvyšuje teplotu o 10 stupňů a uvádí Allosaura do pohybu. Neřve. Řev je plýtvání energií a prozrazuje jeho pozici. Na zvíře své velikosti se pohybuje s děsivým tichem. Jeho chodidla jsou vypolstrovaná tlustou, vláknitou tkání, která tlumí zvuk jeho kroků. Jeho cílem není stádo diplodoků. Ještě ne,
Zdravý dospělý diplodocus je pro osamělého alosaura prostě příliš velký, než aby ho skolil bez rizika zlomeniny stehenní kosti. Místo toho prohledává břehy řeky a hledá něco menšího. Spatří stegosaura, každý zná stegosaura, pláty na jeho hřbetě, ostny na jeho ocase. Ale tady je ta šílená část. Ty pláty nejsou brnění, jsou protkány krevními cévami. Paleontologové věří, že sloužily k termoregulaci, pumpování krve do plátů, k ochlazení nebo zahřátí a k předvádění se. Když je zvíře rozrušené, změní barvu na jasně červenou. Právě teď se ty pláty zbarvují do ruda. Stegosaurus spatřil predátora. Allosaurus stuhne. Vypočítává vzdálenost. Dokáže sprintovat rychlostí 21 mil za hodinu, ale pouze v krátkých útocích. Je to lovec ze zálohy, ne maratonský běžec. Stegosaurus švihne ocasem. Ten ocas je vybaven 4 ostny známými jako tagomizer. Každý osten je 3 stopy dlouhý. Jeden zásah může prorazit stehenní kost allosaura, což vede k infekci a pomalému, bolestivému konci. Allosaurus se rozhodne jít dál. Je to jednoduchý výpočet rizika a odměny. V divočině nebojujete fér. Najdete si boj, který fér není. Mezitím se stádo diplodoků věnuje své hlavní činnosti – odlesňování. Nežvíkají. Jejich zuby jsou jako kolíky, určené výhradně ke strhávání listů z větví. Kousnou, zatáhnou a spolknou. V podstatě jsou jejich žaludky fermentační nádrže. Polikají kameny, nazývané gastrolity. Tyto hladké, vyleštěné kameny jsme našli uvnitř skamenělých hrudních košů. Kameny leží v žaludku a rozmělňují tuhé jehličí borovic a kapradiny. Je to biologická míchačka na cement. Jediný diplodocus musí každý den spotřebovat asi 1000 liber vegetace. To je 40 liber jídla každou hodinu. Aby to zvládli, neustále se pohybují. Jsou to environmentální inženýři. Jak kráčejí dupou po malých stromech a vytvářejí volné cesty, které menší dinosauři využívají jako dálnice. Ale toto masivní trávení má i svou nevýhodu. Metan. Klimatické modely naznačují, že samotné množství metanu uvolňovaného stády sauropodů skutečně přispívalo ke globálnímu skleníkovému efektu. Tato zvířata svým trávením doslova měnila klima. Je 8 hodin ráno, horko rychle stoupá k 88 stupňům Fahrenheita a dusivá vlhkost signalizuje, že lov začal. Allosaurus si našel nový cíl – Camptosaura. Jedná se o středně velkého bíložravce, robustního, ale ve srovnání se stegosaurem bezbraného. Nemá ostny ani brnění, spoléhá na běh. Tentokrát Allosaurus neváhá, vyráží z úkrytu jehličnanů, zrychlení je brutální. Jeho ocas slouží jako protiváha a udržuje jeho hlavu v rovině. Camptosaurus vyrazí, ale je příliš pozdě. Allosaurus do něj narazí. A tady se věda stává brutální. Allosaurus nekouše jako T-Rex. T-Rex má sílu zkusu, která drtí kosti. Allosaurus má sílu zkusu pouze asi 1 tunu, v poměru ke své velikosti slabší než lev. Ale tady je ten háček. Jeho lebka je postavena jako sekera. Otevírá čelist v neuvěřitelném úhlu 79 stupňů. Srazí svou horní čelist dolů jako sekeru. Jeho zuby jsou vroubkované jako nože na stejky a zahnuté dozadu. Jakmile se jednou zakousnou, kořist se nemůže vytrhnout. Allosaurus využívá své masivní krční svaly k provedení bočního škubnutí hlavou, čímž trhá svaly a tepny. Je to chirurgické, je to rychlé. Camptosaurus padá. Allosaurus položí nohu na mršinu a začne se krmit. Potřebuje skonzumovat asi 200 liber masa, aby uspokojil své metabolické potřeby na několik příštích dní. Odtrhává kusy a poliká je v celku. Nežvíká. Jeho žaludeční kyselina je tak silná, že rozpustí i kosti, které omylem spolkne, ale musí jíst rychle. Pach krve se šíří. Vjuře nikdy nejíte sami. Nad ním krouží stíny. Pterosauři, konkrétně Harpactognathus 2. To nejsou ptáci. Jsou to létající plazy s rozpětím křídel 8 stop. Čekají na zbytky. A na zemi se přibližují menší predátoři. Ornitolestes, 6 stop dlouhý teropod, vše sleduje z kapradin. Čeká, až se Allosaurus nasytí a odejde. Zatímco se násilí odehrává v makroměřítku, přímo pod jejich nohama probíhá neviditelná válka. Země se hemží životem. Mluvíme o hmyzu, obří brouci, vážky a předkové moderních včel. Jantarové fosilie z tohoto období nám ukazují, že hmyz byl klíčový pro opylování cykasů a jinanů.
Bez nich by Diplodocus neměl potravu. A bez pochyby nejdůležitějšími tvory v tomto ekosystému nejsou ani dinosauři, jsou to savci. Malá rejskovi podobná stvoření zvaná Morganucodon. Jsou drobní, noční a žijí v norách. Jsou děsivě efektivní v pojídání hmyzu a dinosauřích vajec. Zatímco Allosaurus je králem dne, tito savci jsou králi podzemí. Čekají na svou chvíli. Jsou to předkové každého lidského bytí na dnešní planetě. Ale právě teď jsou to jen svačinky pro cokoliv většího než kočka. Allosaurus dojíždí své jídlo. Jeho vole je plné. Teď je malátný. Trávení vyžaduje obrovské množství energie. Přesouvá se k bahennímu kališti poblíž řeky. Dinosauři se nepotili, neměli potní žlázy. Aby se ochladili, oddychovali jako psi nebo používali vodu. Allosaurus se brodí do bahna. Odpařování odvede teplo z jeho těla. Stádo diplodoků také míří k vodě. Ale nejdou se tam ochladit. Jdou se tam napít. 15tunové zvíře potřebuje asi 50 galonů vody denně. Tyto dva druhy jsou na kolizním kurzu. Allosaurus je nasycený, takže neloví. Ale matka diplodoka to neví. Vidí jen predátora. Stádo se zastaví. Hlídky bručí. Tyto nízkofrekvenční zvuky se šíří míle zemí a zachycují je nohy ostatních dinosaurů. Je to infrazvukový poplašný systém. Allosaurus je sleduje. Je sice sytý, ale je teritoriální. Postaví se, bahno mu stéká z boků. Sichtí. Zvuk vytvořený vytlačováním vzduchu přes specializované komory v jeho hrdle. Zní to jako parní ventil vypouštějící tlak. Vedoucí samec diplodoka vykročí vpřed. Zvedne přední nohy ze země a vzepne se na zadní. Na okamžik je vysoký 40 stop. Srazí přední nohy dolů. Náraz se projeví jako mini zemětřesení. Toto je ukázka síly. Allosaurus ustupuje. Nestojí to za tu energii. Stahuje se zpět do stínu lesa. Je 10 hodin dopoledne, slunce pálí a teplota dosáhla 92 stupňů, což signalizuje nebezpečný posun v atmosféře. Ranní aktivita utichá. Horko v juře je tísnivé. Většina dinosaurů přechází během poledních hodin do stavu s nízkou spotřebou energie, aby se vyhnuli hypertermii. Allosaurus si najde hluboké houští kapradin. Usadí se, jeho oční víčka se zavřou, ale nikdy nespí úplně. Jedno oko zůstává často otevřené, jeho mozek spí v hemisférách, jedna polovina odpočívá, zatímco druhá zůstává bdělá. To je vlastnost, kterou vidíme u moderních ptáků a krokodýlů. Ve světě, kde se vás všechno snaží dostat, je hluboký spánek fatální chybou. Stádo diplodoků se přesouvá do lesa blahočetů. Stín poskytuje určitou úlevu. Přestanou se pohybovat a stojí nehybně. Jejich dlouhé krky sahají do korun stromů a strhávají nejvyšší větve, na které ostatní býložravci nedosáhnou. Toto je rozdělení nik. Stegosaurus jí nízké keře, Camptosaurus jí listy ve střední úrovni. Diplodocus si bere prezidentské apartmá. Ale den zdaleka nekončí. Atmosféra je nestabilní. Ta hladina kyslíku 26% v kombinaci s intenzivním horkem vytváří těkavou směs. Na obzoru se kupí mraky. Temné, tyčící se mraky typu cumulonimbus. V juře nejsou bouře jen déšť. Jsou to násilné elektrické události. A s vysokým obsahem kyslíku může jediný úder blesku spustit ohnivou bouři, která během hodin pohltí tisíce akrů. Vítr sílí. Pach ozónu se mísí s pachem borovicové pryskyřice a dinosauřího trusu. Allosaurus sebou ve spánku trhne. Cítí pokles tlaku. Klid rána se brzy zlomí. Skutečným nebezpečím v juře nejsou predátoři. Je to planeta sama. A jak hodiny tikají k poledni, teplota nadále stoupá a tlačí každé zvíře k jeho tepelnému limitu. Většina lidí si myslí, že dinosauři vládli Zemi. Ale pravdou je, že na ní jen přežívali. Poledne v Morrisonu. Je 11 hodin 30 minut dopoledne, slunce je přímo nad hlavou a teplota vyšplhala na 98 stupňů Fahrenheita, což mění krajinu v biologickou pec. Ale je tu háček. V juře je vlhkost ustálená na 90%. To vytváří efekt mokrého teploměru. Pro většinu moderních savců by tyto podmínky byly během několika hodin smrtelné, protože pot se neodpařuje, jen sedí na kůži a vaří vnitřní orgány. Dinosauři však mají jiný systém chlazení.
Stádo diplodoků se úplně přestalo hýbat. Využívají proces nazývaný inerciální homeotermie neboli gigantotermie. V zásadě jsou tak velcí, že jejich tělesná teplota trvá dny, než se změní. Jsou to živé tepelné jímky, přesto se však potřebují zbavit přebytečného tepla. Dělají to prostřednictvím svého dýchacího systému, nedýchají jako my. Lidé mají střídavý dech, vzduch jde dovnitř, vzduch jde ven. Je to neefektivní. Sauropodi mají jednosměrný systém proudění vzduchu, podobný moderním ptákům. Vzduch proudí v nepřetržité smyčce skrze složitý systém vzdušných vaků, které zasahují až do jejich dutých kostí. To není jen kvůli kyslíku, je to vnitřní klimatizační systém. Při výdechu vyplavují horký vzduch ze svého jádra. Kdybyste právě teď stáli vedle diplodoka, slyšeli byste rytmický sípavý zvuk, jako když pumpuje obrovský měch. Doslova odvětrávají teplo ze svých obratlů. Stegosaurus má však jinou strategii. Pamatujete na ty pláty na jeho hřbetě? Po desetiletí se o nich vědci přeli. Obrana? Předvádění se? Nyní nám tepelné zobrazování moderních aligátorů a tukaních zobáků dává odpověď. Pláty jsou pokryty tenkou vrstvou keratinu a kůže, hustě protkanou krevními cévami. Pod tímto brutálním poledním sluncem Stegosaurus otáčí své tělo. Natáčí úzkou hranu plátů směrem ke slunci, aby minimalizoval absorpci. Pokud přejde mrak nebo zafouká vánek, krev proudící těmito pláty se ochladí, čímž během několika minut sníží teplotu jádra zvířete o několik stupňů. Je to biologický radiátor. Ale ne každý se dokáže ochladit. V podrostu rychle oddychuje Dryosaurus, malý, rychlý dvounohý bíložravec. Chybí mu masa diplodoka i radiátory Stegosaura. Musí se spoléhat na stín. Zahrabává se do chladné země pod obří kapradinou a tiskne břicho k půdě. To je vodivé chlazení. Les mlčí. Ptáci, nebo spíše ptačí dinosauři jako Archaeopteryx, přestali zpívat. Šetří vlhkost. Jediným zvukem je bzučení vážek velikosti jestřábů. Je 12 hodin 45 minut odpoledne a žízeň nakonec převáží nad opatrností. Allosaurus se probouzí. Horko ho učinilo podrážděným. Jeho metabolismus je vysoký a spaluje energii jen na to, aby udržel své systémy v chodu. Potřebuje vodu, míří k mrtvému ramenu řeky. Je to stojatá vodní plocha, oddělená od hlavního toku. Voda je kalná, plná řas a unášených listů cykasů. Ale v juře si na kvalitu vody nestěžujete. Ale tady je ten problém. Jezero je úzkým hrdlem. Každé zvíře v okruhu 5 mil míří na stejné místo. Když Allosaurus dorazí, pláž je přeplněná. Stádo Camarasaurů, robustnějších sauropodů s kratším krkem, právě pije. Hltají vodu v masivním množství, téměř 30 galonů na jedno posezení. Allosaurus vykročí z linie stromů. Normálně by se bíložravci rozutekli, ale horko je učinilo zoufalými. Drží své pozice. Samci Camarasaura dupou do bláta a vytvářejí vibrační varování. Ale skutečná hrozba není na břehu, je ve vodě. Hladina se zavlní. Nad čáru ponoru se vynoří pár očí. Toto je Goniofolis. Vypadá jako krokodýl, ale je to pravěký bratranec. Je 12 stop dlouhý s tlakem čelistí 3000 liber na čtvereční palec. Není dost velký na to, aby skolil Allosaura, ale je to oportunista. Sleduje menší zvířata. Mladý Dryosaurus uklouzne v blátě, padá do mělčiny. Reakce je okamžitá. Goniofolis vyrazí z vody. Nepoužívá rafinovanost. Používá čistou kinetickou energii. Zakousne se do nohy Dryosaura. Dinosaurus zaječí. Vysoký tísnivý výkřik, který se odráží od stěn kaňonu. Allosaurus se dívá. Nezasahuje. Čeká. Krokodýl provádí obrat smrti, točí svým tělem, aby kořist dezorientoval. Ale Dryosaurus divoce kope. Jeho drápy poškrábou krokodýlovo oko. Plast cukne a uvolní se vření. Bíložravec se vyškrábe zpět na bláto. Krvácející, ale živý. Allosaurus vykročí vpřed. Neloví Dryosaura. Nárokuje si místo. Krokodýl se ponoří, vědom si toho, že nemůže vyhrát pozemní válku proti dvoutunovému teropodovi. Allosaurus skloní hlavu a pije. Chlemtá vodu drsným jazykem. Jeho oči sledují linii stromu. Ví něco, co bíložravci nevědí. Vítr změnil směr. Pach ozónu sílí.
Je 14 hodin a obloha zbarví do modrofialova, což signalizuje vznícení atmosféry. Zmínili jsme hladinu kyslíku 26%. To je palivo pro oheň, ale spouštěčem je atmosféra sama. Superkontinent Pangea způsobuje masivní vzestupné tepelné proudy. Když se horký vzduch z vnitrozemí střetne s vlhkým vzduchem z oceánu Tethys, vytváří supercely, bouře, které zastěňují cokoliv, co dnes vidíme na středozápadě. Blesk bleskne. Nejdříve je ticho. Poté, o 10 sekund později, udeří hrom. Zní to jako dělostřelecká palba. Stádo diplodoků začíná panikařit. Jejich drobné mozky, vážící jen několik uncí, mají potíže zpracovat náhlý pokles tlaku. Spoléhají na instinkt. Schlukují se k sobě. Ale to je chyba. V bleskové bouři je být nejvyšším objektem na rovné pláni osudným omylem. Blesk, teplejší než povrch slunce, udeří dolů. Zasáhne osamělou borovici blahočet jen 50 jardů od stáda. A tady se věda o jurské atmosféře stává děsivou. V roce 2024, když blesk zasáhne mokrý strom, může doutnat. V juře s 26% kyslíku je hořlavý i samotný vzduch. Strom nezačne jen hořet. Exploduje. Pryskyřice uvnitř kůry se okamžitě vypaří. Šrapnely hořícího dřeva létají do kapradin. Kapradiny jsou vysušené od poledního žáru. Během 30 sekund se lokální ohnisko stává stěnou plamenů. Toto není pomalé hoření. Toto je ohnivá bouře. Plameny u základny hoří modře a bíle, což je indikátor intenzivního spalování kyslíku. Pohybují se rychlostí 15 mil za hodinu, což je rychleji, než dokáže běžet člověk. Je 14 hodin 30 minut a denní rutina je roztříštěna, protože Allosaurus okamžitě ucítí kouř. Jeho pud sebezáchovy převáží nad teritoriálním pudem. Otočí se a běží. Ale neběží slepě. Míří k řece. Scéna je chaosem. Stegosaurus se kolébá tak rychle, jak jen může. Jeho pláty se zaplavují krví, jak jeho srdeční tep vyletí na 150 úderů za minutu. Ornitholestes kličkují mezi nohama obrů. Během požáru plně platí příměří mezi predátory a kořistí. Nikdo se nezastaví, aby se najedl, když svět hoří. Stádo diplodoků zrychluje pomalu. Trvá to, než se 15 tun dá do pohybu. Zadní část stáda je pohlcena kouřem. Inhalace kouře je hrozbou číslo 1. Částice v jurském kouři jsou těžké kvůli sopečnému popelu a borovicové pryskyřici. Pokrývají plíce jako dehet. Jeden z mladých diplodoků, teenager, dlouhý asi 30 stop, zaostává. Kašle hluboký rezonující dávivý zvuk. Oheň se blíží. Žár je tak intenzivní, že vzduch 50 stop před ohněm tvoří puchýře. Kůže mláděte začíná praskat. Ale tady je ta neuvěřitelná část. Evoluce s tím počítala. Nálezy zuhelnatělých zbytků z tohoto období nám ukazují, že tyto požáry byly časté. Děly se neustále. Přeživší jsou ti, kteří přesně vědí, kde jsou protipožární pásy. Vedoucí diplodocus prudce zahne doleva a proráží husté houští přesliček. Vede je směrem ke spáleništi z požáru před 2 týdny. Je to černá zóna. Tam už nezbylo žádné palivo k hoření. Stádo se vtrhne do zuhelnatělé pustiny. Jsou v bezpečí před plameny, ale jsou obklopeni ohnivým kruhem. Hladina kyslíku živí požár, až zní jako tryskový motor. Mláděv klopítne do černé zóny právě ve chvíli, kdy stěna ohně za ním pohltí kapradiny. Přežije, ale jeho boky jsou ožehnuté. Následky a oportunista. Je 16 hodin a bouře přešla stejně rychle, jako přišla a zanechala za sebou kouřící zčernalou krajinu. Teplota klesá na 75 stupňů. Vlhkost prudce stoupá na 100%. Vrací se ticho, ale nyní je pach jiný. Voní po mokrém popelu a uvařeném mase. Toto je zvonění k večeři. Allosaurus se vynořuje z řeky. Je promáčený, ale nezraněný. Vstupuje na sežehnutou zem. Jeho nohy se boří do teplého popela. Nehledá živou kořist. Hledá mršiny. Mrtvoložrouctví je mnohem energeticky účinnější než lov. Spatří hromadu dřevěného uhlí, která vypadá jako kmen. Šťouchne do ní čenichem. Je to Camptosaurus, který se nestihl dostat k řece. Byl uvězněn plameny. Maso je předvařené. Ale není jediný, kdo o tom ví. Z linie stromů se vynořuje jiný tvar. Tento je jiný. Je to Ceratosaurus. Je menší než Allosaurus.
Dlouhý možná 20 stop, ale má zlou povahu. Má nápadný roh na nose a masivní horní zuby, které vypadají jako upíří tesáky. Je stavěný pro sekání. Ceratosaurus chce tu mršinu. Ve většině dokumentů by řvali a bojovali až do konce. Ale příroda je ekonom. Boj riskuje zranění. Zranění znamená konec. Allosaurus se nafoukne. Otočí se bokem, aby maximalizoval svůj profil. Pumpuje vzduch do plic, aby roztáhl hrudní koš. Vypadá o 30% větší. Vydá nízkofrekvenční dunění. Není to řev. Jsou to vibrace, které Ceratosaurovi rozdrnčí zuby. Ceratosaurus si to spočítá. Allosaurus ho převyšuje váhou o tunu. Menší predátor zasyčí, chne čelistmi do vzduchu a ustoupí. Najde si menší jídlo. Allosaurus se pustí do mršiny. Jí rychle a poliká 50librové kusy. Ví, že pach přiláká ještě větší hrozby, jako je Torvosaurus, šampion těžké váhy formace Morrison. Zatímco Allosaurus hoduje, stádo diplodoků se přeskupuje, aby zkontrolovalo mladé. Věnují se hmatovému zbližování. Třou si své dlouhé krky o sebe. Tím ze sebe seškrabávají parazity, klíšťata o velikosti mincí a posilují sociální vazby. Našli jsme skamenělé stopy, které ukazují, že mladí sauropodi kráčeli ve šlépějích dospělých. Doslova kráčeli ve stínu svých rodičů, aby se vyhnuli slunci a predátorům. Stádo je neklidné. Oheň zničil jejich pastvinu. Musí se pohnout. Diplodocus nemůže zůstat na jednom místě déle než den. Vyplení zemi do čista. Jsou to kočovní kobylky z masa. Matriarcha, nejstarší samice, otočí hlavu k severu. Pamatuje si cestu, ví, kde je další háj jinanů, pravděpodobně 20 mil daleko. Zaburácí, stádo se seřadí. Začínají dlouhý pochod. Kráčejí stálým tempem 3 míle za hodinu. Budou kráčet celou noc, pokud budou muset. Je 17 hodin 30 minut, slunce začíná klesat a světlo se stává zlatým, přičemž vrhá dlouhé stíny přes pole popela. Allosaurus je sytý, zanechává zbytky Camptosaura mrchožroutům. Přesouvá se zpět směrem k hustému lesu, který požár přežil. Musí však být opatrný. Země je kluská od bahna, až jsou zde nebezpečí, která nemají nic společného s ostatními dinosaury. Překročí padlý kmen. Pod kmenem je kolonie brouků, ale je tam také plíseň. Paleopatologie, studium starověkých nemocí, nám říká, že dinosauři trpěli artritidou, rakovinou a plísňovými infekcemi. Jediné škrábnutí na noze Allosaura od ohořelé větve by mohlo zgangrénovat. Našlapuje opatrně, zastaví se, aby se poškrábal nohou na krku jako pes. Má roztoče. I král Jury se musí potýkat s parazity. Náhle stuhne. Slyší zvuk, který by tam neměl být. Praskající větev. Ale je to těžké. Není to býložravec. Z mlhy se vynořuje Torvosaurus tannery. Toto je problém toho být vrcholovým predátorem. Vždycky se někdo snaží vzít vám korunu. Torvosaurus je těžší, mohutnější a má sílu z kusu, vedle které vypadá Allosaurus slabě. Allosaurus je plný masa. Je malátný. Torvosaurus má hlad. Toto není teritoriální předvádění se. Toto je oznámení o vystěhování. Allosaurus zasyčí, ale neustále couvá. Ví, že tento boj ve svém současném stavu nemůže vyhrát. Přenechává území, otočí se a vykluše pryč, míří na vyšší polohy. Je to ponižující, ale je to přežití. Je 18 hodin 30 minut a jak se slunce dotýká horizontu, teplota rychle klesá, což zpomaluje plazy bez vnitřního zahřívání. Zlatá hodinka Jury je vizuálně úchvatná. Sopečný prach ve vysoké atmosféře rozptyluje modré světlo a barví oblohu do krvavě rudé a sytě oranžové. Allosaurus najde skalní převis. Je otočen na východ směrem od větru. To bude jeho pevnost pro tuto noc. Zkontroluje oblast. Označí strom močí. Chemické značky říkají ostatním samcům: jsem tady, držte se dál. Usadí se, ale ještě nezavírá oči. Přechod ze dne do noci je nejnebezpečnější čas. Denní lovci jdou spát a noční lovci se probouzejí. Střídání stráží je chaotické. Smečka Ceratosaurů se pohybuje údolím pod ním a kňučí jako kojoti. Hledají zraněné. Hledají ty, kteří zaostali po požáru. Allosaurus je sleduje ze svého vysokého stanoviště. Prozatím je v bezpečí. Ale noc je dlouhá. A ve tmě na velikosti nezáleží tolik jako na smyslech. 23hodinový den vstupuje do své závěrečné fáze. Temnota v Juře není jako moderní temnota.
Neexistuje žádný světelný smog. Je to absolutní čerň. A v té černi se pohybují věci, vedle kterých vypadá Allosaurus jako štěně. Jak poslední světlo pohasíná, začínají zvuky noci. Je 19 hodin 15 minut a když slunce úplně zmizelo, teplota prudce klesla ze spalujících 98 stupňů na chladných 65 stupňů. Tento 30-stupňový pokles nastává rychle, protože zde není žádný beton nebo asfalt, který by držel teplo. Je to jen surová země a vegetace. Ale tady je ten háček. Temnota v juře je absolutní. Neexistuje světelné znečištění. Měsíc je blíže k Zemi než dnes, na obloze se jeví asi o 5% větší a vrhá strašidelné stříbrné světlo na formaci Morrison. Pro Allosaura je pro tento den konec hry. Jeho oči jsou uspůsobeny pro denní lov. Má vysokou hustotu čípků ve svých sítnicích, které jsou skvělé pro barvy, ale hrozné pro slabé světlo. V podstatě trpí šeroslepostí. Schoulí se ve svém skalním úkrytu. Snižuje svůj metabolismus, aby šetřil energii. Je ve stavu strnulosti. Ale pro jinou skupinu lovců den právě začíná. Z jeskyní a hustého křoví se vynořují noční specialisté. Biologická stráž se střídá. Ceratosaurus je v pohybu. Zmínili jsme ho dříve, ale nyní je ve svém živlu. Studie jeho lebky ukazují masivní čichové dutiny, v poměru k jeho velikosti dokonce větší než u Allosaura. Nepotřebuje vás vidět. Cítí vás. Ale skutečnou hrozbou nejsou ti velcí. Jsou to ti malí. Hluboko v kapradinových lesích se otevírá pár velkých zářících očí. To je Mesadactylus. Počkat, to je Pterosauros. Hledáme něco na zemi. Hledáme Coelura. Malý, hbitý teropod, dlouhý asi 6 stop. Váží jen 40 liber. Je rychlý, obratný a stavěný pro tmu. Lesní půda ožívá zvukem. V roce 2012 vědci zrekonstruovali píseň jurské kobylky zvané Archaboilus musicus. Necvrlikala. Vydávala nízký nepřetržitý tón o frekvenci 6,4 kHz. Představte si neustálý elektrický bzukot naplňující vzduch. To je soundtrack jurské noci. A v tom zvuku se skrývají předkové lidstva. Proč savci ovládli noc? Je 8 hodin 30 minut večer a země vibruje, ale ne kvůli dinosaurům. Pod masivními kořeny jinanu vykukuje malý nos. Toto je Fruitafossor winchefeli. Vypadá jako kříženec čipmanka a pásovce. Je dlouhý jen 6 palců a váží méně než chytrý telefon. Nenechte se však jeho velikostí zmást. Tento malý chlapík je evolučním zázrakem. Jeho zuby jsou specializované. Na rozdíl od plazů, kteří mají stejnoměrné kolíkovité zuby, má Fruitafossor zuby s otevřeným kořenem, které nikdy nepřestávají růst, je stavěný na hlodání, jí termity. A poslouchejte tohle, má masivní přední končetiny speciálně navržené pro hrabání stylem škrábavého hloubení, přesně jako moderní krtek. Vybíhá ze své nory, má poslání, potřebuje kalorie. Savci v juře jsou teplokrevné motory běžící ve vysokých otáčkách. Musí každou noc sníst hmyz o váze vlastního těla, jen aby zůstali v teple. Cupitá po lesní půdě, vyhýbá se otevřeným místům s měsíčním světlem. Drží se ve stínech. Ale není sám, poblíž je jiný savec, Docodon. Docodon je větší, má velikost bobra. Je to všežravec. Tito savci žijí ve světě obrů, ale mají supervlastnost. Sluch. Studie kůstek středního ucha jurských savců dokazuje, že slyšeli vysokofrekvenční zvuky, které dinosauři slyšet nemohli. Slyšeli brouka kráčejícího po listu na vzdálenost 10 stop. Slyšeli dech predátora dříve, než se vůbec přiblížil. Fruitafossor najde hníjící kmen. Začne hrabat. Narazí na zlato, kolonii termitů. Hoduje. Ale náhle stuhne. Uši mu cukají. Slyší zvuk, který je příliš tichý na to, aby to byl diplodocus, a příliš těžký na to, aby to byl cvrček. Je to zvuk zatahujícího se drápu. Je 9 hodin večer a dorazil nejinteligentnější predátor té éry. Toto je Troodon. Ten je široce považován za nejchytřejšího dinosaura, který kdy žil. Většina dinosaurů má mozek velikosti vlašského ořechu. Troodon má mozek velikosti avokáda. Jeho encefalizační kvocient, poměr velikosti mozku k velikosti těla, je srovnatelný s moderními ptáky.
Stojí asi 3 stopy vysoko v bocích, je pokrytý peřím. Nejen prachovým chmýřím, ale složitým obrysovým peřím, které tlumí zvuk jeho pohybu. Je to neviditelný stíhač, ale jeho zbraní není jen mozek, jsou to jeho oči. Troodon má masivní oči směřující dopředu. Tomu dává binokulární vidění. Dokáže dokonale odhadnout vzdálenost ve tmě. Spatří Fruitafosora. Savec se potápí do díry, Troodon nehrabe, čeká. Ví, že savec se musí vynořit pro vzduch nebo se přesunout do jiného tunelu. Ale tady je ten háček. Troodon neloví sám. Zleva se ozve tiché syknutí. Objeví se další Troodon a další. Jsou to smečkoví lovci. Komunikují pomocí složitých cvrlikání a signálů ocasem. Nastražují past. Fruitafosor vykoukne z vedlejšího východu o 5 stop dál. Druhý Troodon chňapne, mine o palec. Savec je rychlý. Potápí se do kořenového systému, kam ho dinosauři nemohou následovat. Troodoni nestrácejí energii frustrací, přeskupují se, mají na mysli větší cíle. Hledají zranitelné mladé dinosaury, přesouvají se k mítině, pohybují se jako tekuté stíny. Je 11 hodin večer, měsíc je vysoko a stádo diplodoků vytvořilo živou pevnost. Jak spí 15tunové zvíře? Nemohou si snadno lehnout. Pokud by leželi na boku příliš dlouho, váha jejich vlastních těl by jim mohla rozdrtit vnitřní orgány nebo je udusit. Takže spí ve stoje. Jejich nohy mají v kolenou blokovací mechanismus, podobný jako u moderních koní. Mohou zablokovat své klouby a uvolnit svaly, aniž by upadly. Tvoří těsný kruh. Mláďata jsou uprostřed doslova pod břichy dospělých. Je to pevnost z masa a kostí, ale nespí hluboce. Provozují jednosemisférový spánek s pomalými vlnami. Jedna polovina mozku spí, zatímco druhá zůstává bdělá. Jedno oko zůstává otevřené. Smečka Troodonů dorazí k obvodu stáda. Hledají opozdělce, ale formace je těsná. Jeden lehkomyslný Troodon se dostane příliš blízko. Strážný diplodokus vycítí pohyb. Neřve, švihne ocasem. Ocas diplodoka je biomechanický bič. Špička může překonat bariéru zvuku. Krek. Zvuk se nese údolím jako výstřel z pistole. Špička ocasu Troodona mine, ale rázová vlna srazí predátora s nohou. Tlaková vlna roztrhá cévy v uchu dinosaura. Smečka se rozprchne. Zpráva je jasná, pevnost je uzavřena. Stádo se nervózně přeskupuje. Bručí. Země hučí jejich úzkostí, dnes v noci si moc neodpočinou. Je 12 hodin 30 minut ráno a zatímco na zemi zuří válka, vzdušná válka je tichá. Máme tendenci si pterosaury představovat jako obří kluzáky typu pteranodon, ale v juře existovali drobní specializovaní letci. Seznamte se s Anurognatusem. Tato věc je materiálem pro noční můry, ale je malinká. Má rozpětí křídel jen 20 palců. Má plochou tvář podobnou žábě a masivní černé oči. Vypadá jako netopír, ale je to plas. Je pokrytý piknovlákny, nitkami podobnými chlupům, které ho udržují v teple. Loví můry. Jurské můry mají velikost jídelních talířů. Anurognatus létá s akrobatickou přesností. Používá echolokaci? Ne. Paleontologové nenašli žádné důkazy o echolokaci. Používá čisté noční vidění, potápí se, uloví můru uprostřed vzduchu. Jeho zuby jsou ostré jako jehly, navržené k proražení schránek hmyzu. Anurognatus má však i jiný zdroj potravy, přistane potichu na hřbetě spícího diplodoka. Obří bíložravec to ani neucítí. Pterosaurus se plazí podél páteře, neútočí na dinosaura. Jí klíšťata a parazity ukryté v kožních záhybech. Je to symbiotický vztah. Pterosaurus získá jídlo, Diplodocus získá čistící službu. Ale tento mír netrvá dlouho. Vzduchem pronikne zahoukání podobné sově. Ale ptáci se ještě nevyvinuli v dominantní noční letce. Toto je Archaeopteryx, sedící na jehličnanu. Sleduje Anurognatuse. Konkurence je nelítostná. Tichá smrt. Je 02:00 ráno a nejnebezpečnějším prvkem v údolí není predátor, ale vzduch samotný. Zmínili jsme vysokou hladinu CO2. Oxid uhličitý je těžší než kyslík. V noci, když vítr utichne, se uhlík oxid uhličitý se usazuje v nízko položených oblastech, údolích a vyschlých korytech řek. Vytváří neviditelné jezero dusivého plynu.
Skupina malých dinosaurů rodu Otnielia se uložila k odpočinku v rokli, aby se skryla před větrem. Zdálo se to jako bezpečné místo, ale jak noc plyne, hladina uhličitanu sodného v rokli stoupá. Zvířata se neprobouzejí kašlem, jen upadají do hlubšího spánku. Toto je hypoxie. Jednomu po druhém se jim zpomaluje dech. Jejich srdce se zastavují. Je to tichá zkáza. Do rána bude rokle pohřebištěm. A mrchožrouti budou mít hostinu, pokud se sami v rokli nezdrží příliš dlouho. To je důvod, proč Allosaurus spí na skalním převisu. To je důvod, proč Diplodocus spí v otevřené pláni. Instinktivně vědí, že nízká země je smrtící. Příroda v juře vás nelikviduje jen zuby. Likviduje vás chemií. Je 3 hodiny 30 minut a teplota dosahuje nejnižšího bodu, 60 stupňů Fahrenheita. Pro savce, jako je Frutafosor, je toto jejich zlatý čas. Jsou stále aktivní, jejich vnitřní pece jasně hoří, právě teď kradou vejce. Frutafosor najde hnízdo stegosaura. Matka spí, její metabolismus je zpomalen chladem, je malátná. Kdyby se probudila, trvalo by jí několik sekund, než by zareagovala. To je veškerý čas, který savec potřebuje. Prohrabe se dohromady, najde vejce, rozbije ho, vypije žloutek, zničí 3tunového dinosaura dříve, než se vůbec narodí. Toto je tichá válka, která nakonec povede k vyhynutí dinosaurů, nikoliv asteroid, ale postupné vyčerpání, savci požírající budoucnost. Allosaurus se na své skále pohne, je mu zima, třese se. Dinosauři se skutečně třásli. Je to svalový reflex pro generování tepla. Čeká na slunce. Potřebuje UV záření, aby nastartoval svůj den. Les je teď tichý, dokonce i cvrčci zpomalili. Energie ekosystému je vyčerpána. Cyklus 23 hodin je téměř u konce. Ale poslední hodina je vždy ta nejtemnější. V dálce začíná dunění. Není to dinosaurus. Země se třese. Je 3:45 a geologický budík zvoní s násilím, které otřásá kontinentem. Často o dinosaurech mluvíme, jako by to byli herci na jevišti, ale samotné jeviště se rozpadalo. Doslova. Toto je éra, kdy se superkontinent Pangea trhá na 2 masivní kusy, Laurasie na severu a Gondwanu na jihu. Není to pomalý proces, je to násilné. Hluboko pod nohama spícího Allosaura se posouvají tektonické desky. Oblast zasáhne zemětřesení o síle 6,0 stupňů Richterovy škály. Země se vlní jako voda. Toto je likvefakce. Písčitá půda formace Morrison se na 30 sekund mění v tekutý písek. V údolí panikaří stádo kamptosaurů. Snaží se utéct, ale půda ztratila svou soudržnost. Jeden z nich zapadne až po kolena. Vibrace jsou ohluchující. Nízkofrekvenční řev, který zní jako nákladní vlak projíždějící knihovnou. Stromy praskají. 100 stop vysoký jehličnan se řítí k zemi a drtí hnízdo Otnielí. Allosaurus na hřebenu se okamžitě probouzí. Přikrčí se nízko. Jeho těžiště je proto to ideální. Jeho ocas funguje jako dynamický stabilizátor. Přečká otřesy. Ale je tu háček. Zemětřesení je jen začátek. Hlavní událostí je to, co vychází ze země. Otevírají se trhliny, syčí parní průduchy a uvolňují oxid siřičitý. Zápach je nerozeznatelný od zkažených vajec. Toto geologické násilí je každodenní realitou. Dinosauři se vyvinuli tak, aby ho zvládli. Jejich kosti jsou pružné, jejich dýchací systémy jsou robustní. Ale pro slabé, zraněné nebo ty, kteří mají smůlu, je geologie vrcholovým predátorem. Je 04:30 a chaos po zemětřesení vytvořil vzácnou příležitost pro outsidery. Na scénu vstupuje Repenomamus robustus. Zapomeňte na drobné rejskovité savce, o kterých jsme mluvili dříve. Repenomamus je jiný, je velký jako jezevec nebo velký ďábel medvědovitý. Váží asi 30 liber. Je stavěný jako tank s krátkýma nohama a masivní lebkou. A my přesně víme, co jedl. V roce 2005 našli paleontologové v Číně fosily Repenomama se zbytky mláděte dinosaura Psittacosaura uvnitř žaludku. Nesežral ho jako mršinu. Kosti byly rozpojené, což znamená, že savec dinosaura roztrhal, dokud byl čerstvý. Právě teď v předúsvitové tmě amerického západu se odehrává podobná scéna. Příbuzný Repenomama slídí na okraji zóny zemětřesení, najde kamptosaura, který uvízl v blátě po likvefakci. Dinosaurus je vyčerpaný.
Snaží se vysvobodit nohy, bečí úzkostí. Savci je jedno, jaký je mezi nimi velikostní rozdíl. Zaútočí. Zakousne se do boku dinosaura. Jeho zuby nejsou jemné, jsou to drtící stoličky. Protrhne tuhou kůži. Camptosaurus kope, ale je uvězněn v zemi. Toto obrací zavedený scénář. Učí nás, že dinosauři vládli a savci se schovávali, ale pravdou je, že to byla válka. A v 04:30 ráno savci vyhrávali. Repenomamus se nasytí dříve, než vyjde slunce. Ví, že jakmile se vrátí světlo, stane se opět kořistí. Ale během těchto pár hodin je králem on. Je 05 hodin, horizont se barví do sytě fialové a teplota se drží na chladných 62 stupních Fahrenheita, což zanechává obry stuhlé a zranitelné. Allosaurus je vzhůru, ale je stuhlý. V paleontologii se vede velká debata. Byli dinosauři studenokrevní nebo teplokrevní? Konsenzus v roce 2024 je takový, že to byli mezotermové. Dokázali generovat vlastní teplo, ale ne tak efektivně jako savec. Měli vysokou rychlost metabolismu, ale stále se spoléhali na okolní prostředí. Allosaurus se postaví, jeho pohyby jsou trhavé. Synoviální tekutina v jeho kloubech je kvůli chladu viskózní. Zahajuje svalový třes pro tvorbu tepla, shivering thermogenesis. Jeho masivní stehenní svaly rychle vibrují, tím spaluje kalorie, aby vytvořil teplo. Spaluje své rezervy, potřebuje palivo, dívá se dolů do údolí. Mlha je hustá, zemětřesení změnilo krajinu, stromy jsou popadané, řeka mírně změnila směr, potřebuje slunce, natočí své tělo na východ, otevře tlamu, tmavá výstelka jeho tlamy je bohatá na krevní cévy. Tím, že ji vystaví prvním paprskům světla, může zahřát svou krev rychleji. Je to solární panel z masa, stádo diplodoků se také probouzí. Mají to snazší, jejich obrovská masa znamená, že přes noc nestratili mnoho tepla. Toto je tepelná setrvačnost. Jakmile zahřejete 15 tun masa, zůstane horké po dlouhou dobu. Jsou připraveni k pohybu dříve než predátoři. 05:30 ráno dopravní zácpa. Je 5:30 ráno a jak slunce protíná horizont, svět exploduje hlukem. Ale není to ptačí zpěv, je to bzučení hmyzu. Ohřívající se vzduch spouští líhnutí. Miliony cikád a brouků vzlétají. Množství biomasy je ohromující a za nimi následují pterosauři. Z útesů se vrhají dimorfodoni. To nejsou žádní elegantní letci. Mají těžké lebky a krátká křídla. Jsou to zběsilí letci. Prudce mávají křídly. Potápějí se do mraků hmyzu. Jsou to vzdušné hodovní manévry, ale na obloze je větší hráč. Harpactognathus. Masivní pterosaurus s kostěným hřebenem na hlavě. Nejí hmyz. Loví dimorfodony. Potápí se rychlostí 40 mil za hodinu. Chytí menšího pterosaura přímo ze vzduchu. Spolkne ho celého za letu. To je nebezpečí jurské oblohy. Vždycky existuje větší letec. Na zemi Allosaurus sleduje tu show. Letci ho nezajímají. Hledá stegosaura. Spatří osamělého samce stegosaura poblíž řeky. Zemětřesení ho oddělilo od skupiny. Stůl je prostřen. Je 6 hodin ráno a cyklus se restartoval, přičemž přináší stoupající teplotu 75 stupňů a obnovený instinkt k lovu. Allosaurus se pohybuje. Teď je teplejší. Jeho svaly jsou vláčné. Přibližuje se ke stegosaurovi. Bíložravec je zaneprázdněn pojídáním kapradin. Predátora nevidí, dokud není 50 jardů daleko. Stegosaurus se otočí na místě. Udržuje svůj ocas namířený na hrozbu. Napumpuje krev do svých plátů. Zbarví se jasně červeně. Je to nápis Nedotýkat se. Allosaurus tuhle hru zná. Krouží, hledá úhel, naznačí útok doleva. Stegosaurus švihne ocasem, švihem. Ostny minou o palce. Allosaurus se vrhne vpřed, ale nekousne do krku. Kousne do základny ocasu. Zakousne se do svalu caudofemoralis, motoru, který pohání švih ocasu. Stegosaurus řve, snaží se vytrhnout, ale Allosaurus využívá svou váhu. Zapře se nohama a táhne zpět. Trh, vytrhne kus svalu. Ocas ochabne, zbraň je vyřazena z provozu. Nyní je Stegosaurus bezbraný. Allosaurus se přesune k hrdlu, provede sekerovitý zkus. Srazí svou horní čelist dolů. Vroubkované zuby přeříznou krční tepnu. Masivní zvíře se hroutí. Allosaurus položí jednu nohu na mršinu. Rozhlédne se. Kontroluje, zda tu není Torvosaurus. Kontroluje ostatní smečky. Pobřeží je čisté.
Začíná jíst. Přežil další 24-hodinový cyklus. Je 6:30 ráno, slunce oslňuje a vlhkost šplhá zpět k 90%, což signalizuje začátek věčného koloběhu. Stádo diplodoků je již 3 míle daleko a pustoší nový les. Savci jsou zpět ve svých norách a dospávají svou hostinu. Hmyz bzučí. Allosaurus je nasycen. Příštích 8 hodin bude spát. Tento cyklus lovit, jíst, spát, přežít se bude opakovat dalších 80 milionů let. Často o dinosaurech přemýšlíme jako o neúspěšných, protože vyhynuli, ale tady je realita. Dominovali planetě po dobu 165 milionů let. Lidé jsou civilizovaní možná 6 000 let. Jsme jen okamžik. Oni byli dynastií. Přežili rozpad kontinentů. Přežili sopečné zimy. Přežili období extrémního skleníkového efektu. Allosaurus neví, že ve vzdálené budoucnosti zasáhne poloostrov Yucatán, skála široká 6 mil. Neví, že jeho vláda má datum vypršení platnosti. Ví jen to, že dnes je králem. 23 hodin dlouhý den skončil. Nový začíná. A v juře je jediné pravidlo prosté. Nepřestávej se hýbat, nebo se staň fosilí. Vzhledem k tomu, že oceán pokrývá téměř 70% planety, dynamika se zcela mění, což z vody činí nejnebezpečnější místo k pobytu. Posledních 20 hodin jsme sledovali Allosaura a Diplodoka na souši. Ale je tu háček. Kdybyste byli cestovateli v čase na návštěvě Jury, souš je ve skutečnosti nejbezpečnějším místem. Pozemní predátoři byli omezeni gravitací a termodynamikou, ale mořští predátoři žádná taková omezení neměli. Voda nese jejich váhu, což jim umožňuje dorůst do velikostí, vedle nichž vypadá T-Rex jako domácí kočka. Posuňme naši časovou osu. Je 8 hodin ráno v tom, co je dnes Evropou. Tehdy byla Evropa roztroušeným souostrovím tropických ostrovů, podobně jako moderní Bahamy, ale s více zuby. Toto je říše formací Oxford Clay a vápenců v Solnhofenu. Voda je teplá, průměrně 80 stupňů Fahrenheita. Neexistují žádné polární ledové čepičky, které by ochlazovaly proudy. Celý oceán je teplou lázní plnou živin, ale pod Tyrkisovou hladinou zuří konflikt, vedle něhož vypadá formace Morrison klidně. Sledujeme tvora, který dominuje tomuto 24-hodinovému cyklu v moři, Ophthalmosaurus. Toto je ichthyosaur. Vypadá jako delfín, ale je to 100% plas. Je 20 stop dlouhý a aerodynamický jako torpédo. Ale nejvíce děsivým rysem nejsou jeho zuby. Jsou to jeho oči. Ophthalmosaurus má největší oči v poměru k velikosti těla ze všech zvířat v historii. Každé oko je velké jako fotbalový míč. Jsou chráněny prstencem kosti zvaným sklerotický prstenec, aby se zabránilo kolapsu oční bulvy pod tlakem. Proč potřebujete tak velké oči? Protože toto zvíře neloví ve slunečním světle. Potápí se. Jde tam, kam světlo nedosáhne. 9 hodin dopoledne. Fyzika hlubinného potápění. Ranní slunce dopadá na vlny Jurského oceánu, ale pro tvora, který proráží hladinu, to není o vychutnávání výhledu. Je to o pohonu biologického stroje. Ophthalmosaurus se připravuje na vytrvalostní kousek, který popírá lidskou biologii. Nadechne se. Nemá žábry. Má plíce. Vdechne masivní objem vzduchu a během sekund okysličí svou krev. Poté skloní své ploutve směrem dolů. Rychle klesá. Není to jemné snášení se, je to poháněný sestup. V roce 2015 vědci analyzovali hustotu kostí ichthyosaurů. Zjistili něco fascinujícího. Na rozdíl od moderních velryb, které mají stlačitelné hrudní koše, umožňující splasknutí plic, aby zabránili poškození v hloubce, měli ichthyosauři tuhé hrudní koše podobné bubnu. Proti vztlaku bojovali čistou svalovou silou. Ophthalmosaurus klesá kolem zóny soumraku. 500 stop. 1000 stop. 1500 stop. Zde je tlak 50krát vyšší než na hladině. To je přes 700 liber na čtvereční palec, které tlačí na každý palec kůže. Lidský potápěč by byl okamžitě rozdrcen, jeho plíce by implodovaly. Ophthalmosaurus je v pohodě. Jeho tělo je mistrovským dílem kompresního inženýrství. Ale skutečným divem je vidění. Toto zvíře má největší poměr oka k tělu ze všech obratlovců v historii. Jeho oči jsou velké jako jídelní talíře,
9 palců v průměru. Tvar drží díky prstenci z kosti zvanému sklerotikální prstenec. Bez tohoto kostěného prstence by obrovský tlak vody deformoval oční bulvu, čímž by zvíře osleplo. S ním zůstává oko dokonalou koulí, která shromažďuje nejslabší fotony světla v drtivé temnotě. Jeho masivní oči zachycují slabé bioluminiscenční záblesky jeho kořisti Belemnoteutis. Jedná se o starověké hlavonožce podobné sépím, odlišné od moderních sépí. Nemají jen přísavky, mají háčky. Jejich chapadla jsou lemována páry ostrých, chytinových háčků navržených k zachycení kořisti. Jsou rychlí, pohánějí se temnotou pomocí tryskového pohonu. Ale Ophthalmosaurus je rychlejší. Plas zrychluje na 25 mil za hodinu v téměř úplné tmě. Cvakne svou dlouhou čelistí připomínající zobák, nežvíká, vytvoří sací zónu a spolkne sépii celou. Víme to jako fakt, protože paleontologové našli fosilie ophthalmosaurů s tisíci háčky z chapadel sépí skamenělými uvnitř jejich hrudních košů. Tyto háčky jsou tvrdé a nestravitelné. Hromadily se v žaludku a vystýlaly stěnu střeva jako štěrk. Ale lov má přísný časový limit. Kyslík. Metabolické náklady na lov v chladné vodě s vysokým tlakem jsou astronomické. Po 20 minutách hladina oxidu uhličitého v jeho krvi prudce stoupne. Ve svalech se hromadí kyselina mléčná. Musí se vynořit. Vyrazí jako raketa směrem ke světlu. Ale jak stoupá, vstupuje do nejnebezpečnější fáze ponoru. Příliš rychlé stoupání způsobuje dekompresní nemoc, Kessonovou nemoc. V krvi se tvoří bublinky dusíku, které blokují kapiláry a ničí kostní tkáň. Fosilní důkazy nám ukazují, že jurští ichtyosauři trpěli stavem zvaným avaskulární nekróza. Jejich kosti jsou posety jizvami a stopami po opakované dekompresní nemoci. Doslova si poškozovali vlastní kostry, aby se včas dostali zpět ke vzduchu. A je tu větší problém. Přechod z hluboké tmy na jasnou hladinu je místem, kde čekají vrcholoví predátoři. Využívají techniku zvanou siluetování. Plavou pod kořistí a dívají se nahoru. Kořist se jeví jako tmavý tvar proti jasnému slunci na hladině. Predátor zůstává neviditelný v šeru pod ním. Ophthalmosaurus závodí o kyslík, ale možná závodí do pasti. Zatímco hlubiny skrývají svá vlastní nebezpečí, hladina je místem, kde čekají skuteční obři, připraveni zaútočit bez varování. Je 9 hodin 30 minut ráno. Hladina vody je klamně klidná. Ale dole, vznášející se ve vodním sloupci, je Pliosaurus macromerus. Zapomeňte na dlouhé krky lochneské příšery nebo plesiosaurů, které vidíte v kreslených filmech. Ti byli požírači ryb navržení pro hbitost. Pliosauři byli stavěni pro hrubou ničivou sílu. Měli krátké, tlusté krky a masivní lebky. Jedna lebka nalezená v Dorsetu v Anglii měří 8 stop na délku. Tato samotná lebka je větší než celé tělo vysokého člověka. Samotné zvíře je 40 stop dlouhé a váží 45 tun. Systém pohonu je v živočišné říši jedinečný. Většina mořských živočichů, žraloci, delfíni, tuňáci používá k pohonu ocas. Pliosauři používali pohon všech 4 kol, disponují 4 masivními ploutvemi, z nichž každá je dlouhá až 6 nebo 7 stop. Počítačové simulace a biomechanické studie naznačují, že jen nepádlovali, pod vodou létali. Máchali všemi 4 ploutvemi v koordinovaném rytmu, aby vytvořili explozivní zrychlení. To je funkčně podobné letu tučňáka, ale v měřítku 40 tun. Ophthalmosaurus proráží hladinu, aby se nadechl a vydechuje z pršku mlhy. Je zranitelný. Pliosaur útočí ze spodu. Zapojí všechny 4 ploutve a v zlomku sekundy vyvine tisíce liber tahu. Zasáhne ichtyosaura silou dýzlového nákladního vlaku. Samotný náraz pravděpodobně roztříští ichtyosaurovi páteř, čímž se jeho ocas stane nepoužitelným. Pak se čelisti sevřou. Biomechanické studie struktury lebky a úponů svalů naznačují, že pliosaur měl sílu z kusu 33 000 liber na čtvereční palec, PSI. Dejme si toto číslo do souvislosti. Moderní krokodýl mořský, nejsilnější kousající dnes, dosahuje 3700 PSI. Tyrannosaurus rex se odhaduje na přibližně 12 000 PSI. Pliosaur kouše téměř 3krát silněji než T-rex. Nekouše jen, drtí.
Zuby nejsou zoubkované jako u žraloka, jsou trihedrální, v průřezu trojúhelníkové. Tento tvar je zásadní. Zoubkované zuby jsou pro krájení měkkého masa. Trihedrální zuby jsou strukturální hroty navržené k proražení kosti a pancíře bez zlomení. Když čelisti zaklapnou, tlak vytvoří vakuový efekt, který vtáhne kořist hlouběji do hrdla. Voda se prudce čeří, jak pliosaur zahajuje smrtící rotaci nebo prudké třesení. Krční svaly jsou dostatečně tlusté na to, aby mrštily dvoutunovou kořistí sem a tam jako s hadrovou panenkou. Ophthalmosaurus, navzdory své rychlosti, nemá nulovou šanci. Predace je u konce během několika sekund. Pliosaur spoliká obrovské kusy kostí a masa, veden zuby podobnými ráčně na patře, palatální zuby, které brání kořisti vyklouznout ven. Toto je realita Jurského oceánu. Vždy existuje větší ryba a fyzika je vždy na straně hmoty a zrychlení. Jakmile se turbulence z predace uklidní, masivní stín zakryje slunce a odhalí něžného obra té éry. Je 11 hodin, pomalu proplouvá místem masakru Lycichthys problematicus. Nejprve si vyjasněme taxonomii. Není to plas, je to ryba. Pachycormidní kostnatá ryba, ale měřítko je těžko pochopitelné. Je velký jako moderní plejtvák, obrovský. Konzervativní odhady ho uvádějí na 55 stop délky, ačkoliv některé fragmentární pozůstatky naznačují, že jedinci mohli dosáhnout ještě větších délek. Ale tady je ta šílená část. Nemá žádnou skutečnou obranu. Nemá řady zoubkovaných zubů jako megalodon nebo pancéřové pláty jako Dunkleosteus. Je to obří plovoucí filtrátor. Otevírá tlamu o velikosti dvojgaráže. Jak plave, každou sekundu protečou jeho tlamou stovky galonů vody. Uvnitř má 40 000 drobných, jehlovitých žaberních výběžků. Ty fungují jako biologické síťo, zachycují zooplankton, krunýřovky a malé medúzy, zatímco vodu propouštějí přes žábry. Proč vyrostl tak velký? Ze stejného důvodu jako sauropodi na souši, gigantotermie a efektivita. V Jurském oceánu znamenala velikost energetickou efektivitu. Velké tělo lépe udržuje teplo a může cestovat na delší vzdálenosti mezi zdroji potravy. Ale těžší k ulovení neznamená nemožné. Máme fosilní důkazy o kostech Lycichthyse, které vyprávějí děsivý příběh. Kosti vykazují stopy po kousnutí, které se zahojily a zarostly novou kostní tkání. To znamená, že zvíře bylo napadeno, byly mu odtrženy kusy těla a přežilo. Tato zvířata byla neustále okusována, zatímco byla stále naživu. Viník? Často Metriorhynchus. Jedná se o mořského krokodýla, ale nevypadá jako bahenní krokodýl. Ztratil své brnění, aby snížil váhu. Jeho kůže je hladká jako u delfína. Jeho končetiny se změnily v pádla a má ocasní ploutev jako žralok. Je elegantní, rychlý a oportunistický. Smečka Metriorhynchů připlavala k pomalu se pohybujícímu Lycichthysovi. Zakousli by se do měkkého boku obří ryby, provedli smrtící rotaci, aby odtrhli 40librový kus masa a odplavali pryč. Lycichthys byl tak velký, že se nedokázal otočit dostatečně rychle, aby je zastavil. Jen plaval dál a během týdnů regeneroval tkáň. Byl to živý, dýchající bufet pro celý ekosystém. Jedná se o fenomén známý jako parazitická predace. Predátor neukončí život kořisti, sklízí ji. Rychlost metabolismu Lycichthyse naznačuje, že rostl extrémně rychle. Přírůstkové kruhy na jeho žaberních kostech naznačují, že dosáhl masivních rozměrů za pouhých 20 let. Musel růst rychle, aby předčil velikost tlam středně velkých predátorů. Ale proti smečce mořských krokodýlů byla velikost jen nárazníkem, nikoli štítem. Při přesunu z otevřeného oceánu najdeme mělké laguny hemžící se jiným druhem života, definovaným tragickým biologickým cyklem. Je 1 hodina odpoledne. Voda se zde hemží amonity. Jedná se o ikonické hlavonožce se spirálovitou schránkou. Jsou všude. Pohybují se od velikosti mince až po velikost traktoru. Jsou základem mořského potravního řetězce. Všechno je žere, jsou popcornem žury. Jsou však také technickými divy. Schránka není jen domovem, je to zařízení pro kontrolu vztlaku. Uvnitř spirály je schránka rozdělena na komory stěnami zvanými septa.
Těmito komorami prochází trubice tkáně zvaná siphunculus. Amonit čerpá vodu a plyn do těchto komor a ven, aby kontroloval svou hloubku, přesně jako zátěžové nádrže moderní ponorky. Ale jejich životní cyklus je katastrofální. Stejně jako moderní sépie, mnozí amoniti žili rychle a podstupovali události masové úmrtnosti. Po tření v teplých, chráněných lagunách docházelo k masovému úhynu. Hladina vody se zaplnila tisíci mrtvých nebo umírajících amonitů. Zde je fyzika driftu. Jak se měkké tělo uvnitř schránky rozkládá, uvolňuje plyny, metan a oxid uhličitý. Tyto plyny se zachytí v komorách pro vztlak. Schránka se stane balónem, plují na hladině, unášeni proudy týdny nebo měsíce, stovky mil daleko od místa, kde žili. Nakonec plyn unikne, schránka se naplní vodou a oni se potopí. Potopí se na dno laguny. V Juře bylo dno těchto lagún často anoxické, což znamená, že v bahně byl nulový kyslík. To je mrtvá zóna. Žádní mrchožrouti, žádní kraby, žádní červy tam nemohli přežít, aby sežrali schránky. To je důvod, proč máme tolik dokonalých fosilí. Spadly do toxického bahna, které je zakonzervovalo jako časová kapsle. Ale pro ty živé poblíž hladiny přichází nebezpečí ze vzduchu. Rhamphorhynchus se snáší dolů. Jedná se o pterosaura, létajícího plaza s rozpětím křídel 3 až 4 stopy a dlouhým, tuhým ocasem zakončeným kosočtvercovým kormidlem pro stabilitu. Klouže po hladině vody, jeho zuby jsou děsivé. Nejsou určeny k žvíkání, směřují dopředu a zapadají do sebe jako zip nebo past na medvědy. To je specifická adaptace pro krmení sběrem z hladiny. Pterosauři se nepotřebují potápět, stačí jim jen zachytit. Vytáhne amonita z hladiny. Ale amonit má poslední obranný mechanismus – inkoust. Stejně jako moderní chobotnice má inkoustový vak. Vystříkne do vody oblak tmavého pigmentu, melanin a slis. To funguje dobře proti rybám, vytváří vizuální kouřovou clonu a mate chemické senzory, čich predátora. Proti predátorovi útočícímu ze vzduchu to však nefunguje. Rhamphorhynchus spoléhá na zrak šora. Inkoustový oblak pouze označuje místo. Pterosaur uchopí schránkatého tvora, zvedne ho do vzduchu a odnese ho na pobřežní skálu, aby ho rozbil. Laguna je továrnou na život, ale je také jatkami, kde hranice mezi vodou a vzduchem je nejnebezpečnější linií k překročení. Tyto 4 hodiny vykreslují obraz ekosystému poháněného vysokoenergetickou fyzikou. Tlak, síla zkusu, rychlost metabolismu a vztlak. Jurský oceán nebyl chaotickým hororem o monstrech. Byl to složitý, matematicky nemilosrdný stroj, kde byl každý organismus zapojen do závodů ve zbrojení inženýrství. Rychlost versus brnění, velikost versus hbitost, nenápadnost versus sonar. A při pohledu na fosilní záznamy byla rychlost obměny brutální. Přežití nebylo pravidlem, bylo výjimkou. Proč jurská voda sfialověla? Ale jak vedro dne vrcholí, musíme si promluvit o děsivé chemii těchto vod, které mohly udusit celé ekosystémy, protože je právě 15:00 a oceán se mění v pohřebiště. Musíme si promluvit o chemii Jurského oceánu, protože to není ten modrý ráj, který vidíte v cestovních brožurách. Kvůli extrémně vysokým globálním teplotám byl oceán rozvrstvený. Horní vrstva byla teplá, rozbouřená větrem a bohatá na kyslík, hemžící se plesiosaury a amonity. Ale spodní vrstva, to byl úplně jiný příběh. Byla studená, stagnující a zcela bez kyslíku. To je to, co geologové nazývají oceánskou anoxickou událostí. A je to noční můra pro mořský život. Každých několik tisíc let sopečná činnost prudce zvýšila hladinu oxidu uhličitého, čímž planetu ještě více oteplila a zastavila termohalinní cirkulaci, která normálně oceánskou vodu mísí. Globální dopravní pás se zastavil, kyslík z hlubin zmizel. Když se to stalo, dno oceánu se změnilo v toxickou polévku syrovodíku. Voda by fyzicky změnila barvu a díky rozkvětu síromylných bakterií, kterým se daří v nepřítomnosti kyslíku, by se zbarvila do temně fialové. Nebyla to jen voda, byl to jed. Každé zvíře, které se během těchto událostí potopilo příliš hluboko, se nejen utopilo, bylo chemicky udušeno.
Syrovodík se jim dostal do krevního oběhu, navázal se na jejich hemoglobin a během sekund zastavil buněčné dýchání. Důkazy o těchto událostech masového vymírání vidíme v geologickém záznamu jako tlusté pásy černé břidlice. Tyto vrstvy jsou uhlově černé a bohaté na organickou hmotu, protože tam dole nebyli žádní mrchožrouti, kteří by požírali mrtvá těla padající z chora. Nic nemohlo přežít takovou toxicitu. Byla to dokonale zachovalá hrobka. Dno oceánu Tethys bylo pokryto nerušenými mršinami ichtyosaurů, sépí a ryb, které se pomalu měnily v kal. A tady je ta ironie, která vás přímo spojuje s tímto okamžikem. Pokud dnes řídíte auto, pravděpodobně spalujete rafinované zbytky jurských řas a planktonu, které zahynuly během těchto specifických anoxických událostí. Benzín ve vaší nádrži jsou doslova duchové jurského oceánu. Poháníte svou cestu do práce chemickými zbytky globálního udušení, ke kterému došlo před 150 miliony let. Při návratu na hladinu nacházíme zvláštní evoluční zvrat na evropském souostroví, kde velikost hrála velmi odlišnou roli a pravidla pevniny neplatila. Je 17:00. Zde si evoluce zahrála zvláštní trik. Seznamte se s Europasaurusem. Je to sauropod, dlouhokrký bratranec masivního brachiosaura, který kráčel po amerických pláních. Ale místo toho, aby byl 40 stop vysoký a otřásal zemí při každém kroku, má Europasaurus velikost krávy. Jedná se o biologický fenomén známý jako ostrovní nanismus neboli Fostrovo pravidlo. Protože žili na malých ostrovech v dnešním Dolním Sasku v Německu s omezenými potravními zdroji a omezeným prostorem, nemohli si dovolit být obry. Evoluce je účetní a účty vyrovnává nemilosrdně. 40tunové zvíře by na těchto ostrovech za týden umřelo hlady. Takže je přírodní výběr během tisíců generací zmenšil. Plně dospělý Europasaurus byl dlouhý jen 20 stop a vážil asi 1 tunu. Pasou se na nízkých keřích a naplňují ekologickou niku jelena spíše než titána. Nemusí se bát masivního alosaura z Ameriky, protože oceán funguje jako bariéra. Mají však své vlastní problémy a tím největším je samotná voda. Stoupající hladina moří byla tichým monstrem žury. Toto období bylo časem transgrese, což znamená, že hladina světového oceánu stoupala a rok co rok pohlcovala pevninu. Každý rok byly ostrovy menší. Souboj o jídlo byl nelítostnější. Stres ve stádě se zvyšoval. Našli jsme kostní lůžka Europasaura v lomu u Goslaru v Německu, kde se společně utopila celá stáda. Forenzní důkazy naznačují, že se snažili přejít z jednoho zmenšujícího se ostrova na druhý a brodili se přílivovými mělčinami, které byly hlubší, než předpokládali. Byli dopadeni stoupajícím přílivem nebo prostě vyčerpáni plaváním, přičemž jejich menší těla nebyla schopna bojovat s proudy. Je to drsná připomínka toho, že v juře byla geologie nejvyšším arbitrem života a smrti. Skály diktují biologii. Tito trpasličí sauropodi byli dokonale přizpůsobeni svému prostředí, ale když prostředí zmizelo pod vlnami, jejich adaptace se stala jejich hrobem. Jak slunce začíná zapadat nad Solnhofenskou lagunou, na kus naplaveného dřeva dosedá tvor a označuje začátek biologické revoluce, která přežije i samotné dinosaury. Je 18:00. Tvor vypadá jako straka, ale když otevře zobák, uvidíte jehlovité zuby a za sebou vleče dlouhý kostnatý plazí ocas. Toto je Archaeopteryx litographica. Je to nejslavnější fosilie na světě z určitého důvodu. Je to přímý důkaz evoluce. Definitivně dokazuje spojení mezi dinosaury a ptáky. Upravuje si peří, čistí si ho zobákem, který si stále uchovává genetickou paměť čenichu. Toto peří už neslouží jen k zahřátí. Jsou asymetrická. To znamená, že náběžná hrana je kratší než odtoková hrana. To je technický detail, který existuje pouze pro jeden účel – aerodynamiku. Tento tvor je stavěn pro vztlak. Archaeopteryx si všimne brouka lezoucího po naplaveném dřevě. Vystartuje. Nejenže plachtí jako poletuška, mává křídly. Je to nemotorný zběsilý let, poháněný prsními svaly, které ještě nejsou plně vyvinuté, ale přesto je to let. Toto je budoucnost.
Zatímco masivní sauropodi a děsiví pliosauři jsou evolučními slepými uličkami, které zmizí v nadcházejících událostech vymírání, tento malý neposedný tvor je předkem každého orla, vrabce a kuřete na dnešní Zemi. Dinosauři ve skutečnosti nevyhynuli, jen jim narostla křídla a naučili se zpívat. Laguna, kde loví, je hypersalinní, příliš slaná pro většinu života, což znamená, že tam nejsou žádní mrchožrouti, kteří by ho sežrali, kdyby do ní spadl. Právě tato specifická chemie je důvodem, proč dnes máme tak dokonalé fosilie Archaeopteryxe, zachovávající i otisk jeho jemného peří v jemnozrnném vápenci. Je to momentka přechodného druhu, zachyceného při činu, kdy se stává něčím jiným. Je to připomínka toho, že Jura nebyla jen o velikosti, byla o inovacích. Zatímco obři vládli Zemi, malí teplokrevní oportunisté zdokonalovali technologii letu, která jim umožnila zdědit planetu, až nakonec dopadne asteroid. Konečně se 23-hodinový cyklus uzavírá a zanechává za sebou svět, který je nemilosrdný, efektivní a neustále se vyvíjející. Je 19:00. Slunce klesá pod obzor a barví oblohu do násilných odstínů, oranžové a fialové kvůli sopečnému popelu v atmosféře. Denní zvířata, ta aktivní během dne, hledají úkryt. Ale svět nespí. Allosaurus v Americe se probouzí k další noci teroru. Jeho oči jsou přizpůsobeny pro slabé světlo a jeho čich je dostatečně ostrý na to, aby vystopoval Diplodoxa na míle daleko. Noc patří lovcům. V oceánu Pliosaurus v Evropě tráví svou kořist, zavěšen v temné vodě, Leviatan odpočívající před dalším masakrem. Stádo diplodoků migruje tmou a využívá svou nesmírnou velikost jako štít proti predátorům, kteří číhají ve stínech. Archaeopteryx hřaduje vysoko na stromě Gingo, aby se vyhnul krabům a malým nočním savcům, kteří by mu sežrali vejce. V tomto jediném 23-hodinovém cyklu se planeta nejen točila, požírala samu sebe. Mluvíme o miliardách kalorií vyrvaných ze Země a zpracovaných prostřednictvím nejděsivějších trávicích systémů, jaké kdy biologie vytvořila. Jura nebyla filmová scéna s animatronikou čekající na režiséra, až zakřičí stop. Byl to fungující, brutální, vysokoenergetický stroj, který běžel na plné obrátky a hlučně. Miliony zvířat zemřely dříve, než slunce dosáhlo svého zenitu. Nové životy se vylíhly z kožovitých vajec, zakopaných hluboko v teplém sopečném písku, jen aby čelili statistické pravděpodobnosti smrti, ze které by moderní pojistný matematik křičel. Tento motor biologické destrukce pracoval bez milosti a co je děsivější, bez jediné sekundy pauzy po dobu 56 milionů let. Byl to svět definovaný extrémy, které je pro moderní lidskou mysl těžké vůbec pochopit. Extrémní horko, které vařilo vzduch, extrémní velikost, která otřásala podložím, a extrémní násilí, které měnilo bujná údolí ve smrtící pole. Zamyslete se nad samotnou termodynamikou toho všeho. Přenos energie byl absolutní. Tropické slunce bušilo do bujné vegetace bohaté na uhlík a pumpovalo gigawaty energie do kapradin a jehličnanů. Potom přišli sauropodi, kráčející mrakodrapy pustošící celé lesy, aby poháněli těla o velikosti průmyslových jeřábů. Ale oni byli jen baterie, kráčející, dýchající biologické baterie čekající na rozbití. Masožravci nejen lovili, oni sklízeli. Když predátor zaklesl své čelisti do kořisti, nebyla to krutost, byla to fyzika. Byl to rychlý přenos energie z bíložravce na masožravce v termodynamické kaskádě síly, která doslova formovala kontinenty. Ale při pohledu zpět z bezpečí 150 milionů let v budoucnosti můžeme setřást hrůzu a vidět krásu v té efektivitě. V tomto systému neexistoval absolutně žádný odpad. Každý zoubkovaný zub, každý obrněný osteoderm a každý ostnatý ocas se vyvinuli pro specifický smrtící účel. Evoluce nestrácela čas estetikou. Pokud dinosaurus zemřel, nehnil jen tak. Okamžitě poháněl další patro ekosystému. Mrchožrouti, hmyz a mikroby ohlodali kosti dočista dříve, než se usadil prach. Mrtví živili živé a živí bojovali s každou špetkou svalového vlákna, aby tak zůstali až do dalšího východu slunce.
Slunce zapadá nad tímto jurským světem a vrhá dlouhé zkreslené stíny na krajinu hemžící se monstry a divy, které popírají naše chápání biologie. Ale tento příběh nezmizel do prázdna. Je zapsán v kameni pod našima nohama. Vrstvy sedimentárních hornin jsou stránkami historické knihy svázané tlakem a časem. Pokaždé, když rozlomíme ložisko břidlice nebo kopneme do vápencového útesu, nedíváme se jen na kameny. Čteme deník světa, který byl stejně živý, komplikovaný a děsivý jako náš vlastní. Vidíme zmrazené momentky 50milionové války, kde jediným zákonem bylo přežití. Toto byl jen jeden den v životě násilné planety. Teď si zkuste představit, co se stalo v průběhu 20 miliard dní nefalšovaného chaosu.